Jak všichni vidíme, sále plný chtivých žadatelů. A toto je opravdu špinavý trik čekat na druhé bouknutí dražby. 1000 korun je málo. Já vidím zde přítomné minulé oktavány, jak si říkají, já tento dot vydražím, ale 1000 korun to je málo. Jsem na vysoké škole, mám zaměstnání a jsem bohatý. Opravdu nehodlám dát pouhých 1000 korun za to oktávy, já dám víc. Kdo dá víc? Jezdinánský Michal dal 1000 korun za to. Ale popravdě vidím zde bývalé studenty gymnázia z Maja, například Petra Lišku, který si říká, za chvílku přijde třetí kouknutí. Dám já 1500? Nedám, to je málo. Stále drží plný sál, nejen studentů, profesorů, kteří si říkají, 1000 korun je stále málo. Který rodič dá 1500? Můj rodič, paní? Můj rodič dá 1500 korun. Výborně, paní poprvé 1500. Takže stále 11 000. Studenti, učitelé, jsem zklamán. Já také, ale to ještě není všechno, protože Vojta je zklamán ještě o stupínek víc. Já budu plakat do slavného klubu. Tato drebna opravdu nemá tempo. Takže začneme odnova. 500 korun. Dodá 500 korun. Jezdinánský Michal dá 500 korun. Ale nyní rozjíždíme dražbu a jak má podmínky. Kdykoliv někdo přihodí, někdo ze studentů na našem parketu nebo na pódiu si snídá část oblečení. Minimální příhoz 100 korun. Dodá mi 5 korun jako Michal Jezdinánský. Kolik? Kolik nabízí? Ruku? Má někdo pilu? Tak to neplatí, výborně, věru se jedna hodnotí 260 korun. Dobře, já to nemůžu. Michal Jezdinánský 500 korun po druhé. Víte co? My na vás kašleme, to třeba nebude. Chcete ten dort nebo ne? Vy ten dort opravdu nechcete? Tomáši, stačí ten dort. Tento dort nás osobně dala 750 korun. A opravdu bychom rádi dostali víc. Takže Michal Jezdinánský dá 500, dodá víc. Michal Jezdinánský dá 1000, dodá víc. Michal Jezdinánský dá 50, dodá Tomáš dá 50, dodá víc. Takže, už to mám dost. Michal Jezdinánský odchází a nikdo nebere dávat ani voják. Tamhle máme 1000 korun, to je pokles. Vážení. Kdo to byl? 1000 korun vyhrává. Pojďte si prodat.
máte zájemce, je to do 3x galerie, pak dáme 1000 korun českých. Tak 150 euro. Zde vychází, představí se nám jméno, prosím. Ivo Molitor. Ivo Molitor, což je bratr našeho maturanta. 1000 korun, prosím. To je málo. A Tomáš Žák dá dort. Já bych žádal maturanty, aby si ho osobně sebrali. Ale nejdřív foto držitele dorta. Prosím. Foto. Aparát. Ivo Molitor za 1000 korun věnoval do maturantů. Jmenovitě Michal Buzďanský, Veronika Černíková, Dáše černá, modrá, žlutá a tak dále. Jo, napadlo se absolutně všechno. Takže 1000 korun a teď končí kapela jeden.